Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can. Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. První letošní sekání s tímhletím traktůrkem. Vlastně v minulém videu o tom traktůrku bylo, já jsem měnil ty řemeny na tomhletom traktůrku, já ho mám hrozně rád. Hele, mě jste tam někdo napsal, že to hrozně moc chválím a tak, ale já ho mám fakt rád, jo, protože já jsem ho koupil v loni v létě, koupil jsem ho za 4000, nepojízdnej, měl úplně KO motor, jo, vydřený Nikasil, ale úplně brutálně vydřený Nikasil. Já mám ten motor schválně, ten starý, co tam byl, zaberu na konci videa, jo, to budete koukat. Nicméně jsem koupil za 4000 nový motor Jiko Frato s označením, takže ten traktůrek mě vyšel na osmičku sekací s úplně novým vlastně motorem. Já takovýhle věci mám prostě rád, jo, člověk si to musí vychutnat, že jo, než nám to EU zakáže. A těšil jsem se, až prostě bude jaký to první sekání, jo, až prostě poprvý naroste tráva a až ho poprvý vlastně budu moct vyzkoušet. Jdeme spolu něco posekat. Tak, on vlastně tenhle ten motor, co tam teďkon je, Jiko Frato, tak, on není vybavený startérem, jo, takže já jsem prostě přišel o startér, nebo o to startování, prostě čudlikem, bohužel, nefunguje, není tam startér, ale mi to nevadí, když chci sekat, jo, tady je pumpička akcelerační, natlankujete benzín a prostě škubnete jako sekačky, jo, jinak ta tráva, no, tak já jsem právě původně chtěl ještě chvilku počkat, ale já to prostě hrozně moc chci vyzkoušet, jo. Ještě jsem chtěl třeba fakt týden počkat, ale no, jako jo, aspoň to bude hezčí, tak aspoň kousíček musím fakt posekat. Tak, já doufám, že mě uslyšíte. Páčka plynu krásně funguje. Sešlápnu spojku řemenovou. Dáme tam co? Trojku. Zapneme sekání pákou dolů. A můžeme? Ještě je to krátký, co? Přátelé, ještě je to krátký, jo. Ale já jsem si prostě fakt nemohl pomoct, jo. Já jsem na tohleto asi prostě divnej. Ale mě takovýhle věci, mě to prostě baví. Já si nemůžu pomoct. Thank you.
jo, hele, maká s těma novejma řemenama, maká hezky. A to, co jsem tykon tady vlastně sekal, to, co jsem jezdil, tak jsem jezdil na trojku. S tím motorem, s tím jikovým rato, když sekám, zkoušel jsem to sekat na pětku, tak na tu pětku on ten trakturek jede fakt hodně rychle, ale ten motor to sekání už to prostě není ono, jo. Takže sekám trojka, čtyřka, tyhle ty dvě rychlosti, nebo když sekám popojížím třeba na dvojku. A funguje to opravdu dobře, no. Takže přátelé, pomocník, hrozně se mi to líbí. Funguje hezky, ten pohon na ty řemeny. Nevím, někdo to kritizoval, no, že to jakoby je starý, prostě jak to říct, stará technologie, určitě, to je hrozně starý traktůrek, jo. Já mám pocit, že z 90. roku, 30, těch 30 let mu bude určitě, ale zase na té mechanice se úplně nemá tak nějak co rozbít, jo. Ten nikovácký motor, ten když jsem tam montoval, tak on rozměrama se tam krásně vešel, akorát jsem musel udělat dva závity vlastně jinak. To vlastně jsem musel provrtat, jo. Tohleto plechový šasí, ale to je takový poctivý plech. To je mazec. A já vám teď ukážu ten motor. Tady mám ten motor, to je ten motor vlastně, co tam byl, s kterým jsem ten traktor koupil. On byl polorozebraný. Ale mám to takhle zaberu, vidíte to, jak ten Nikasil je vydřený. Já jsem poptával opravu toho motoru, ale ono to bylo finančně nesmysl. Jo, za ten Nikasil řešení by bylo třeba odfrézovat, nalisovat tam vložku, ale tady asi jsou šrouby. Všechno tohleto řešení by prostě bylo nadlouho opravovat ten motor a bylo by to finančně nesmysl, takže proto jsem tam koupil ten motor Rico Fratto. Mám ho zatím druhým rokem, takže nevím, jak bude jakoby dlouho fungovat, nebo jak je spolehlivý, jo, takže teprve začíná se druhá sezóna a v loni ta sezóna nebyla celá to sekání, jo, takže nevím tu spolehlivost. Každopádně zatím ten motor jakž takž. To slovo jakž takž jsem zvolil záměrně, protože jsem tady musel dát, no tak mrško, jinou benzínovou hadičku, protože tato, co tam byla, úplně spuchsela, ale já jsem ji musel nastavit, protože ona má tak blbě udělanou přírubu, že tady je hrozně zesílená a tam vlastně, to tam není vidět, jo, ke karburátoru, tak je zase hrozně jakoby zeslabená, jo, ten přívod, takže to prostě nešlo, tak to mám takhle zatím provizorně nastavený. Já už jsem ji poptával, takže doufám, že mě co nejdřív přijde poštou, ale překvapilo mě to. Po roce, nebo po půl sezóně provozu, to se stalo loni vlastně na podzim, spustila benzínová hadička. Já doufám, že zatím žádný závary na tom motoru další jakoby nebudou, takže uvidím. Každopádně, přátelé, traktůrek chodí, funguje, mám z něj velkou radost. Já se s váma rozloučím, díky za pozornost, uvidíme se příště. Mějte se hezky, díky a ahoj.